Por eso quiero más, te quiero más, te quiero más. Ahoj, všichni, vás tam u dnešního videa a v dnešním videu se budu přeměňovat, nebo už jsem přeměněná na Ataka, youtubera, kterýho máte dole v popisku videa. Rozhodli jsme se, že uděláme takovou 24 hodin challenge, že já budu vypadat jako on a on bude vypadat jako já. Dostala jsem jeho čelenku, mám modrý vlasy, na záběry z barvení se podívat za chvilku, mám tričko a ivak. A budu to nosit dneska celý den, takže jsem na to opravdu zvědavá, protože je fakt vedro, nosit všechno černý a mít tuhletu čelenku, ve který se potíte jak prase, je docela zajímavý. Snad to chytne na tobě. Dej tam ty vlasy. Padá mi to ale těk. Nevadí, on se tam vrátí. Počkej, prosím. Ukaž to máš. Spíš růžovou, takže až se budeš rozhodat pro další barvu, tak bych bejt tebou udělala okay. Růžovou. Tak jo. Jo? Tak výborně. Takhle stačí? Jako v pohodě, ne? Dej to víc, pořádně to napatlej, udělej tam nějaký ale jako super, jak super čupr přechod, nevím, nechám to na tobě. Super čupr přechod? Shit, sorry. Sorry, se ptá, to je smít, v pohodě. Jo, takže... však já vím. My jsme se dohodli, že teďka za chvilinku ke mně teda a tak přijde a... No ne, čau! Ne. Co je? Vypadáš! Podívej se na to, máš ne? Hezká, že? Jsi tam dal. To je mega, koukni na ty vousky, počkej, já ti musím zaměřit ty vousky. Krásný, že jo? Štětí. Ano, ano, tuška na oči. No tak to mě. Ale boty jako sorry, ale ty nemám. Jo, to taky nemám vůbec žádný, že jo? Ty moje by ti nebyly. No okej, okay, teď se otočím na sebe, protože jste mě ještě neviděli. Pustěrna, že? Ahoj, mám i tohle, nevím, jak se mi říká. Čoukr. Čokr? Čoukr. Choker a ano. Bude to mega, takže jdeme takhle na snídaní a bude tak celý den. Okay. Teď to přijde. Bojíš se? Dveře, okay. Bojíš se? Já. Tak běž, já budu točit jakože... Jako, první dveře nastupují, takže úplně se třepu. Jde? Já se klepu za tebe, jdem. Prostě chovej se úplně přirozeně, jenom toč okolí a jdeme si na snídaní. Ok, jdeme. Chovej se přirozeně. Tak chovej se přirozeně. Chovej se přirozeně. Ahoj. Ahoj. Čau, Honzo. Ahoj. Hej, co máme dobrýho? Nádhera, podívej. Krása. Už se koukaj. Už se koukaj, ukáž. Jo, ahoj. Docela divně se dívej. Čau, Jaro. Čau. Čau, jak mám to sluší, hele? Vypadá mega. Vypadá jako na... Jo. To se vrát, ale teď radši zjdeme. Promiň, ale já s tebe nemůžu. Ahoj, Honzo, sluší nám to? Jste nádherný. Že jo? Dobrá práce. Chci tě zeptat, jak mi to sluší. Nesluší, je to příšerný. Totálně. A mě? Ty jsi se jako prohodili. Jo, to by to sluší. Jo? No, až to dám. Na ty pousky. Hej, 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 nazaj. A jako ti to sluší? Jo, slyší mi to? Hej. Ale počkej, já zkusím dělat jakože podrž mi to, jo? Lád já jako kotrmelce, že jo? Dělám no, ano, mace. Ty taky, ano. Tak já musím udělat něco hezkýho, počkej, jo? Teď to trošku tak jako na zemra. Jo. A uděláme něco třeba... Oh. Wow. Lá. Ano. Čau, Ataku. Nazdar. Ale podívej, tady je druhé já. Kde? Tady. Jo, tam je Atak, čau. Teďko mi řekne Lá nula, protože teď je můj tým se počítá, takže ano. Takže můj. Pak jsou tu nepovědci. Nula! Jedna, dva, tři. Jinak, co na to říkáte? Jo, dobré. Dobré, jo? Vypadám dobré. Líbím se ti, ty máš Ataka rád, viď?
Jo, výborně. Takže, ještě jsem vám ráno zapomněla říct, že jsem měla takovýhle fousky, který jsem vám teda neukázala, ale asi jste si v průběhu videa všimli. No a teď jsem si je teda dodělala, páč se mi trošičku smazali. A právě jsme dodělali táborový videa, nebo teda část táborových videí. A za chvilinku bude oběd, já jdu pro Ataka a beru se sebou svůj vak, aby to bylo fair. Beru si všechno. Hello. On spí. Ona si neví, že bude oběd. Jím. Čau. Čau, dlužím ti trika. Děkuju. Sluší ti ta trička? Jo, furt nosím. Já jsem si přidělala pousky, už nebyly vidět. Jo. Já si ještě musím potom dát, neboj se, jak půjdu na oběd, tak tam přijdu tak. Vstávej už. Já tady vidím kousek tvých modrých vlásků. Už je vidím všechny. Mám, čím si tu kameru? Nie. Je. Nie. Je, chci. Ahoj. Já budu Barbinka za chvilku zase. Tady s Leou. On má taky. Metričko, že jo? Ha, oh, děkujem, cože jsi řekla, že jsme? Cudky. Oh, oh, to je roztomilé. Kajumi, já. Kde jdeš? Tady musíš. Jo, fronta velká jako prasa. Je, yeah, koukejte, to je nejlepší na tom, když jsme na Geekempu. Ahoj. Počkej, já ti otevřu dveře. Jo, děkuju. No. Já jsem Atak. A já Lea. Ahoj. Čau. Ale jako máš ji obráceně. Já vím, protože takhle drží. Ona takhle nejlíp drží, chápeš? A to tebe taky můžu říkat. Ale to je prostě trapný, jako já jsem s nohama. Tak počkej. Tak teď to je v pohodě. Ano. Takže teďka momentálně jde Atak na trampolínu, jelikož potřebuju mít culík na trampolíně, tak jsem to vymyslela takhle. Takže sorry Ataku, vím, že culíky nenosíš, ale nijak jinak to vymyslet nešlo. Na to, abych vypadala jako ty, potřebuji gumičku. Hřeben. Ne, úplně ne jako ty, ale abych vypadala jako já ty, chápeš? Jo, já ty, jo. Mhm. Chápu. Jakože trampolínový ty. Jako kdyby si byl holka, jak by si vypadal, víš? Jo, takže tak, jak bych vypadal jak ty, jo? Jo. Tak. Takhle teď bych vypadal, jo? Ne. Jenom s culíkem. Ne. A teď přijde to nejhlavnější. Oh shit. Jo, takže tady je trošku módní styl. Okej. Okay. Mega. A trampolína je přímo tamhle. Takže jdeme na to. Pčiu, hello. Čemu se směješ? On se mi směje. Umím udělat backflip. Uhu! Oh. Co? Jak? Jak? Takovýho mě totiž ještě neznáte, protože já tancuju balet. Ano, jsem modrej. Mám Atak merch, takže jsem to opravdu já. Tancuju balet. Čekujte. Střih. Zdraví Lea v Atakově. Ne těle, Atakově převleku. No, kde máš tričko, no? No, je mokrý tam, vidíš to bílý? Xiaomi. Oh, to je moje tričko, jo? Ano. Sexy. Se suší.
Takže jdeme skákat jako Leáš, jo? Děkuji! Tleskáme, jo! Stojí, stojí! Děkuju! Mám tam půlku tebe. A víš, jak se to dělá? Wow! Ahoj všichni, začínám video trošičku netradičně. Právě jsem si rozřezala nohu od dveře. A pojedeme do nemocnice, tak se moc těším, no že jo? Přemýšlím, jestli to byl nějaký rok, kdy... Au! To je dobrý. Děkuji, co? Jo, jo. Ahoj. Ahoj. Ahoj všichni. Ale tak já jsem ráda, já jsem myslela, že se mi zade to střebil měř, tak dobrý. A máš tam rec, že jo? Že? Máš tam na Ereko, jakože to natáčí. No, to bylo dva, než to? Otoč to, otoč to, otoč to. Jo, pěknu, to se šlo nějak. Lukáš už může pustit ten tlakový kompas. Proto stejně nepomáhá. Už může pustit. Abyste vy na internetu pochopili, včera jsme měli výsor první pomoc. Kde jsou mobily, guys? Plně ukáž ty ruky. Počkej, no ano. To je jako do tvého videa, nebo jo? Koukej, ale prostě... trochu se klepu, ale to je dobrý. No, je to tak, jakože má to fakt velký, takže... Sorry, já si vlastně nepoukuju úplně. To není vůbec dobře, jako. Ty ve, a jak? Čím napřed? No, jo. Počkej, já to zvládnu. Tady máš spoustu místa. Díky. No, Luby neprosakuje, to tobě OK. Ahoj. Dostaneš hezký mašličky a... Ahoj. Jo, zpátky, jo. Tak, ale už. Co to je? To je normálně. To je velká moucha. A už je pryč? Jo. To je dobrý, tak dobře dojďte. Ahoj.